Dobrý den, dnešním tématem je jídlo po cvičení, specificky jídlo po večerním cvičení. Mě už ta otázka hned na začátku zarazila, protože je tam to specifikum večerní cvičení. Já si myslím, že to není úplně šťastné. My jsme se vyvinuli jako tvorové denní, to znamená veškeré naše aktivity, které se týkají jezení, sportování, zábavy, jsou přesunuty vývojově do denních hodin. A ve večerních a nočních hodinách máme odpočívat a spát. Prostě tak jsme nakódovaní geneticky. Takže sport posunutý do pozdějších večerních hodin z mého pohledu není úplně optimální, protože určitě to bude na úkor odpočinku a spánku. Nicméně ta situace může nastat, takže pojďme se napřed pověnovat situaci, kdy ten sport skončí v nějakou normální přiměřenou dobu, rozumnou, já jsem schopen se tam i normálně najíst a pak mít i určitou pauzu do doby, než půjdu spát. Než se ale začneme bavit, jak složit to jídlo, řekněme si jednu zásadní věc. Fyzická aktivita, která má určitou délku či intenzitu, vždycky do určité míry náš organismus vyčerpá a poškodí. A proto, abychom zregenerovali, to znamená dostali se do rovnováhy, potřebujeme přijmout i dostatek živin nutných právě pro regeneraci organismu. To znamená, potřebujeme dostatek tekutin, abychom si doplnili to, co jsme vypotili. Potřebujeme dostatek minerálních látek, které jsme ztratili v průběhu cvičení potem, anebo následně při zvýšeném močení při regeneraci. Potřebujeme určité množství bílkovin na opravu poškozených svalů, potřebujeme určité množství sacharidů na doplnění energetických zásob, které jsme spotřebovali. A samozřejmě potřebujeme i přiměřené množství tuku. Uvědomme si, že každá buňka, její membrána je vlastně složená z tuku. Takže v tom jídle by měly být zastoupeny všechny tři složky a po sportu, po fyzické aktivitě, jak jsem říkal, která má určitou délku a intenzitu, bychom se vždycky měli najíst. Zhruba do hodiny po skončení toho sportu. A já už jsem, myslím, že už jsme se o tom bavili v jednom z předchozích dílů, takže to vezmeme jenom rychle. Je potřeba rozlišit, o jaký typ aktivity se jednalo. Takže v případě, že to byla nějaká lehčí, vytrvalostní, ale třeba delší aktivita, to znamená 2-3 hodinová výška na kole, kdy jsem se nijak neopotřebil zásadně, ale dost energie jsem spotřeboval, tak v ten moment potřebuji doplnit především tu energetickou složku. Takže jídlo třeba na bázi risotta. Když jsem ale dělal pravý opak, to znamená nějakou silovou zátěž, která ale nebyla nijak zásadně intenzivní, byl to třeba těžší silový trénink s delšími pauzami, pak potřebuji především doplnit kvalitní bílkovinu. To znamená pořádná porce ryby nebo nějakého dobře stravitelného, správně upraveného masa. Například k tomu s grilovanou zeleninou a trochu tukem. Mohu doplnit i třeba malé množství sacharidů, ale nemusím tam dávat nějak zásadní porci, jako třeba v případě té vytrvalostní zátěže. No a pokud jsem byl někde mezi, to znamená, pokud jsem provozoval nějakou silovou vytrvalost nebo silovou dynamiku, kdy jsem jak pořádně zdevastoval svou svalovou hmotu, tak ale i díky intenzitě jsem spotřeboval značné množství energetických zásob, potřebuji, aby to jídlo bylo něco mezi. To znamená pořádná porce bílkovin ve formě, jak jsem říkal, masa ryby nebo čehokoliv dobře stravitelného podobného, k tomu pořádná porce sacharidů a přiměřené množství správných tuků, například třeba olivového oleje, avokáda, kousku másla a tak dále. Nemusím zapomínat ani na zeleninu. Ale to by bylo v situaci, kdy jsem schopen ještě večeřet v nějaký rozumný, normální čas. V situaci, kdy ale skončím pozdě večer, například po 20. 21. hodině, jsem unavený, nechce se mi vařit, zároveň chci brzy spát, tak v tento moment přichází do úvahy něco, co jsme jednou s Románkem trošku zhanili, což jsou takové ty náhrady stravy, které se prezentují, jakože vám nahradí úplně všechno a můžete vlastně jíst v průběhu celého dne, aniž byste si sáhli na normální jídlo. V tenhle moment právě jídlo typu mana, saturo nebo jakékoliv jiné podobné instantní jídlo vám může velmi dobře splnit to, co vlastně od toho jídla potřebujete, to znamená dodá vám to dostatečné množství všech základních živin. Takže v tento moment je právě tento typ jídla velmi vhodný. Vypiju a za hodinku můžu jít v klidu spát.